Dostává se vám do rukou poměrně známý příběh ženy, který nedávno cloumal našimi médii v nemalé míře. Jméno Marie Černá je tak užívané, že v běžném telefonním seznamu jsou jich desítky. Takže jménem to určitě nebude. Že se zamilujete, vdáte, změní se vám příjmení. A zanedlouho vašeho manžela zavřou na doživotí jako vykonavatele orlických vražd. Uteče Kajínek. Jak jinak, než že ho chytí u vás v bytě, který užíváte se svým synem neoprávněně. Nezbývá, než jít bydlet na ulici i s dítětem a bulvár bude mít opět svoje tučné sousto. Je ale příběh této ženy Marie Černé z Prahy 5, sídliště Velká Ohrada, něčím, co nazýváme osudem? Někdo může říci, že je to napsáno ve hvězdách. Další, že to jsou boží cesty. Kdo z nás to ví? A ti, co jsou bez viny, ať vezmou ten pomyslný kámen a hodí první. Děkuju Bohu, že vlastně mám syna Daniela, který mi pomohl a dal mi zase sílu to všecko překonat, abych zase teda bojovala a zvládla jsem to. Já myslím, že paní Černá je zajímavá osobnost, ať už kvůli své minulosti, nebo kvůli tomu, jak se chovala v té krizové záležitosti. A to je to, co mě zaujalo. Dneska, když ten rok uběhl, a dívám se na to všecko zpátky, tak opravdu sama sebe teda musím obdivovat, že jsem to zvládla, protože pokud někdo se neoscitne v situaci, v které jsem byla já, tak nemůže hodnotit, co jsem všecko prožila a jak jsem se měla zachovat a co jsem udělala. Bylo to opravdu hrozný. Ona byla v situaci evidentně, kdy byla velmi ohrožena, nejenom ona, ale také její dítě. Ta paní, podle mého názoru, celý život pečovala o rodinu. Tak já pocházím z Davle, to je taková ze Sloupu, což je taková vesnice na Praze západ, asi 25 kilometrů od Prahy. Celý život jsem vyrůstala na vesnici, mám 3 sourozence, pocházím z úplní rodiny. Potom jsem vystudovala taky pedagogickou školu, kde jsem byla na internátě 4 roky a když jsem dostudovala, tak jsem učila mateřské školce ve Štěchovicích a pak jsem přišla učit do mateřské školy do Prahy, kam jsem dojížděla. Pak jsem se seznámila, to mi bylo 23 let, seznámila jsem se s manželem, kde jsem ho potkala na svatbě mé kamarádky. My jsme spolu byli krátce, byli jsme spolu rok a já jsem vážně onemocněla, dostala jsem rakovinu štítní žlázy. Bylo to velice těžké období, myslela jsem si, že prožívám nejtěžší období svého života. S Maruškou Černou jsem se seznámila, nejenom s Maruškou, ale i s Luďkem. My říkáme Ludvíkovi Luděk. Před 10 lety, přesně v březnu 92, to seznámení bylo spojené s vážným onemocněním Marušky. Tehdy jsme překonávali vlastně hrozbu života a smrti,
což se podařilo. Zaplať pánbůh, jako se z toho dostala, že jo, vylečili, jako když jako jí lékaři nedávali moc velkou naději a bylo to pro nás těžké z toho důvodu, že jsme vlastně si přáli děti a nemohli jsme je v té chvíli ještě mít, jo, protože nám doporučili 2-3 roky počkat, možná ještě díl, jo, a vůbec jsem vlastně nevěděl, jak to bude, jak se z toho úplně dostane, jo. A pak to bylo vlastně takový boží požehnání, že mohla potom jako přijít do ní a z toho mohla otěhotnit, že jo, že se nám narodil jako zdravý, krásný syn. Fyzická bolest, kterou jsem prožila, byla pro mě menší bolestí než psychická bolest, kterou prožívám teď a kterou jsem prožila při zatčení mého manžela i při zatčení pana Kájínka. Ono se to nedá, to se nedá vyjádřit slovy, co to tenkrát znám, co to bylo. To byl hrozný šok, to už nechci na to vzpomínat. Já jsem si myslela, že už tu osudovou ránu, když jsem prožila tak závažnou nemoc a terapii a to všecko dění kolem, že už mám za sebou a přišla další životní rána a to bylo začení mého manžela a sdělení i obvinění a prostě od té doby se mi změnil život. Já jsem se opět úplně prostě zroutila psychicky, kdy já, když se začnu trápit, tak přestanu jíst, takže jsem nebyla schopna přijímat vůbec potravu, nebyla jsem schopna se starat o svého syna, kojila jsem ho v té době, takže jsem okamžitě přestala kojit a mamča přijela, pomohla mi z nejhoršího, sebrala jsem si věci a odjela jsem i k rodičům na venkov, kde jsem strávila půl roku a chtěla bych jim i velice poděkovat, protože nebýt jejich pomoci, tak těžko bych se z toho dostávala. Já myslím, že jo, že má smůly hodně, že to, co jí potkalo, se dá. Je toho hodně, no. Já vím, že třeba paní Černá patří k ženám, která věrně navštěvuje svého manžela. A když se já setkávám s mladými lidmi, kteří mají vstoupit do manželství, tak jim také poučuji a říkám jim, že by měli žít do konce života ve všem dobrém a zlém, tedy až do konce. Dívám se, dívám a ty spíš, matně se leskne malý kříž. Stoupá a klesá tvoje hruď a já si říkám, Bůh jen cud, Bůh jen cud. Zdali až jednou blízkne se a vítr liák přinese, vezmeš mě k teplu pod svůj plášť, jestli to pro mě udělá. Z nejpřísněji střežené věznice v zemi Zmírova na Šumpersku se Jiřímu Kájínkovi podařilo uprchnout v neděli večer. Akorát vím, že tady uteklo nějak kolem 6:30, kolem 7 hodin. Uteklo a vůbec. Tady lítali druhý den a neměli šanci, to už dávno byl pryč. Ještě chodili po barákách a bylo o ničem. Takže to byl šrumec, jo? No. A jak to bylo s těma výstřelama, jak jste říkal? No to bylo. Nebylo ani tolik výstřelů, jak tady hlásilo. Jestli byli dva, co jsme slyšeli, protože měli jsme puštěno na televizu, ale dva jsme slyšeli, no. Dva jsme slyšeli a šli jsme se podívat ven a tady jsme viděli akorát baterkami, jak lítali. No. Zažili útěk nájemného vraha z cely na svobodu trval pouhých 8 vteřin. Z prostěradla silonových vlastů a tyče od postele si Kájínek vytvořil jakousi lanovku. Střežený příkop na hradby podle policie překonal letem. Uprchlý vězení může být daleko v zahraničí, ale také třeba v centru Prahy. Když uprchl před 7 lety poprvé, policie ho hledala rok. Já jsem bydlel vlastně v té době přímo jako na celé vedle něj, jo? Takže když jako to všechno začalo, tak jako všichni zvědaví vězni jsem vlez do okna, tam prostě pál ze samopalu. Jako z té strážní věže prostě jo, křik hrozný prostě, jo. A to bylo prostě během, já nevím, půl minutky až minutky prostě, jo. To byl fofr, jo, prostě
hřev, střelba, jo, lano, natažení jsem kluku, no prostě, jo, slanění, prostě to byl fofer, jo. Kluky křesaly kolem mě, no, takže jako on se prostě rozhodl, že uteče i za tu cenu, on prostě risknul svůj život, aby tady nemusel být, protože nevěřil těm jako opravným prostředkům, jo, takže vlastně nikdo mu to nemůže zasnívat, jakože obětoval, jako riskoval vlastně svůj život za to, za svoji pravdu. Den útěku, když pan Kájínek utekl, tak večer, když jsem se vracela do svého bytu, tak jsem byla právě vtlačena se svý osobou do bytu. Na chodbě v té době nešlo světlo, takže na chodbě byla tma. Nelze předpokládat, že každý občan by reagoval tak, že by šel volat na linku 158 nebo by navštívil místní oddělení. Kam vůbec měla tuto věc paní Černá oznámit? Když ti hrozilo prvé bezprostřední ohrožení života, života jeho dítěte a nakonec by ohrožovala i manžela na Mírově. Představte si, že do bytu vám přijde člověk, o kterém si můžete osobně myslet cokoliv, ale je identifikován jako násilník a jako vrah. Mě manželka vlastně říkala, že když se tam objevil, vlastně, že byl zraněný prostě na rukou, že ji jednak jako k tomu donutil, vlastně, že ji nedal na vybranou, že by vlastně musel jinak vlít někam do bytu, třeba někoho tam spacifikovat, prostě někomu ublížit. Jo. Víte, to jsou repliky, které hovoří o tom, co by se možná stalo. Jo, v případě, že ona ho nepřijme, tak půjde jinam. To je argument, který se nedá ani vyvrátit, ani potvrdit. Přišel ke mně velice potlučený, měl, řekla bych, zlomenou ruku, měl spálený ruce od toho, jak se slaňoval a prostě zdůraznil, aby ho neudávala, já jsem ho respektovala. Takže on vlastně využil to, že ji neublíží prostě nikomu, ať ho tam nechá pár dní a že vypadne. U paní Černé to fungovalo tak, že vlastně vůbec nečekala, že by pan Kájínek se u ní objevil v 11 hodin večer, ozbrojený teda pistolí a granátem. Pochopitelně se zalekla, nicméně má nezletilého syna. Je samoživitelkou, má manžela na doživotí odsouzeného. On vždycky říkal, Ludvíku, já nevěřím prostě takovýmhle těm pokusům tvojí o obnovy, prostě jo. Já stejně jako vím, že jednou uteču prostě, jo, protože nevěřím, že mě někdo zprostí. Takže on byl takovej, že to bral tak zprost. Takže to tady říkal jako všem, rozumíte, vězním, jako vězeňský službě prostě říkal, jako že, jo, že když mu jako nezbyde jiná možnost, tak jako se nedá nic dělat. Ale všichni to brali tak humorně, jo. Pak tomu jako opravdu došlo. Já si myslím, že ta žena se chovala velmi kompetentně v naprosto krizové situaci. Já to osobně oceňuji. Druhá věc je ta trestně právní záležitost. Samozřejmě člověk v této situaci by se měl obrátit na příslušné orgány a měl by u nich hledat pomoc. Ale když vezmeme v úvahu její rodinnou situaci a její minulost, docela chápu, že tato úvaha pro ní byla velmi složitá. Komu ona mohla věřit? Nejvíce bála vlastně jeho jako komplicu, který mu pomáhali vlastně k útěku, jo? Protože někdo mu vlastně musel pomoct, jo? Jako sehnat nějaký ty zbraně. Prosím vás, tady protokol o hledání místa činu, kde zajistili pana Kájínka, bytě paní Černé, tam je seznamu napsané, jsou dvě pistole, jedna ráže 9 mm, druhá ráže 7,65 a obranný granát. Kdyby paní Černá sebrala tyto věci a je absolutní nehoráznost, že by paní Černá v tomto figurovala nebo že přivezla pana Kájínka do svého bydliště. Je to pravda, že jestliže má někdo granát a dvě pistole, takže se projevuje špatně občanská statečnost, i když by chtěla, tak měla možnost tuto informaci oznámit, ale z toho lidského hlediska to byl někdo, komu ona nemusela nic vysvětlovat. A byl to někdo, kdo třeba s ním mohla hovořit o svém muži, protože pan Kájínek s panem Černým určitě spolu hodně hovořili ve věznici, aspoň tak takové jsem měla informace. Takže si myslím, že pan Kájínek věděl o tom, co zajímá paní Černou, protože o čem se mají ve věznici bavit, než o svých nejbližších. Byl to člověk jako velice jako v době jako usměl, byl jako, jako s ním sranda, prostě a rád jsem se s ním bavil, jo. Ale moje hloupost jako byla, že se mu svěřoval jako až jako dost jako intimníma věcma, jo, prostě kde přesně bydlím, jako
že moje manželka vlastně žije sama se synem, jo. A já si myslím, že potom jako takovýhle věcí právě využil jako k tomu, jo. Nechci mluvit o jeho vině nebo nevině, jenom o určité pochybnosti o tom, jak ten systém fungoval. A tu pochybnost, musím se přiznat, já sdílím. Já, když jsem se poprvé dozvěděla, protože já jsem nebyla v té skupině, která byla ustavená, když pan Kajínek utekl z Mírova, tak mě docela překvapilo, že paní Černá pana Kajínka měla u sebe, ale já z lidského pohledu jí rozumím. Protože ono asi žít jako manželka někoho, kdo byl tak medializován, asi není jednoduché. Tak jak ji odsoudil bulvární tisk, tím, že tam vlastně měla, a ještě ho vyfotili vlastně v té ložnici, že jo, to vypadalo jako když tam ona s ním spí. Takže zajedno nevěřím tomu, že jako měla s ním kontakt. I když teda s ním tam byla ten měsíc, nevím, jestli to je přes měsíc nebo necelý měsíc, nevím. Že s tím intimně žila a jestli navazila nějaký poměr a tak dále, to jsou prostě věci, které neřek ani Kajínek, ani Černá, to řekly noviny. Tomu já se vyjadřovat nebudu, protože to je velice osobní otázka a mohlo by se to úplně překroutit, takže to tam říkat nebudu. Jako další důkaz, což je vůbec nepochopitelný a protizákonný, je v soudním spise článek z Blesku. Jo. To prostě nemá obdoby. Jo. Čárek z Blesku je usvědčující důkaz, že kryla Kajínka, že s ním měla dokonce intimní poměr a další věci. To všechno si tam ty redaktory Blesku vymysleli nebo upravili. Jo. A to se četlo u soudu jako důkaz. To je smysl. Jo. To v žádném státě nemůže přijít noviny, aby tam prostě někdo uvedl, že něco řekl a je to důkaz. Jo. Prožívala jsem velký stres, protože víte, že probíhá v médiích, že utekl z nejstřeženější věznice zločinec a vy ho máte u sebe v bytě. Tomu všemu čelit bylo velice těžké, takže samozřejmě víte, že děláte nesprávnou věc, že byste ho měl udat na policii, ale na druhou stranu zvažujete, co by se zase mohlo stát. Pan Kajínek svými jistě mimořádnými výkony v rámci útěku vzbudil nejenom velkou pozornost, ale osobní popularitu. Na něm se dá krásně deklarovat, že lidé nehovoří o tom, co spáchal, že je to člověk, který je schopen zavraždit za peníze, že vraždil za peníze, ale vidí v něm jakéhosi hrdinu, je idolem žen. Byl zbytečně spopularizovaný ten jeho útěk a tím i samozřejmě on sám a vzhledem k té jeho minulosti zločinecký, si myslím, byl jsem z toho smutný, myslím si, že to jako správný nebylo. Já musím říct, že se dlouho zamýšlím nad tím, proč daleko více obdivu v laické veřejnosti sklízí pachatel než oběť. Je tomu bohužel tak, že zejména pachatel, který v určitém slova smyslu přelstí, doběhne právě policii a další orgány činné v trestním řízení, tak získává velmi často v některých skupinách veřejnosti takovou tu gloriolu šikovného zločince. Tenhle člověk ho bavilo prostě, když mohl někoho přečurat. Takhle asi v životě bych si ho představoval. Jo, to doslova bavilo vymyslet to, utíct těmhle těm lidem prostě. On byl totiž, Kajínek je velmi dobrý pozorovatel, jako takhle. Velmi dobře si umí zapamatovat třeba, věřím tomu, za neuvedu vhodný příklad, kdyby mu dali naučit se jízdní řád, jak se ho naučí. Nejsem přesvědčen o tom, z informací, které mám, že to je disociální psychopat, že to je osoba nesmírně nebezpečná, který by za okolností pro něj příznivý mu nedělá problém někoho zabít. Je to člověk, který nemá pocity viny a není ochoten dodržovat společenské normy. Já jsem nevěděla, jak on zareaguje, co udělá, když bych ho šla udat, jestli se vůbec s někým stýká, protože byt opouštěl, jsem nevěděla, jestli se s někým setkal, jestli jsem sledovaná. A
jsem vždycky říkal, že to nemůžeme vyloučit v žádném případě, ale nevěřím tomu, že by pan Kain nechodil každý den ráno v 6 hodin běhat a procházel se se slzama v očích po Karlově mostě, tomu jako nevěřím. My jsme jeli s panem Kainkem koupit do Teska činky. Já jsem byla celá vystrašená, že jde mezi lidi, ale panu Kainkovi to přišlo absolutně normální, protože ode dne, co utek, tak hned vlastně následující den on se pohyboval normálně mezi lidmi. On chodil každý den vlastně mezi lidi, kam byt opouštěl, takže já jsem skutečně nevěděla, s kým se stýká, s kým vlastně se setkává a s kým navazuje nějaký rozhovory, takže ho údal bylo prostě strašně těžký rozhodnutí, proto on i se choval tak suverénně tady. Tesku, když jsme nakupovali vlastně ty činky spolu, kdy on působil suverénně, já jsem byla celá vystrašená, že jsem nevěděla, jestli ho někdo prostě potká, jestli někdo ho udá, aby nedošlo k nějaký přestřelce, tak pan Kainek prostě koupil činky, potom zase odjel do města a já jsem odjela zpátky do práce vystrašená, co se bude prostě dít dál. Ve zdejší čtvrti pod plynárnou očekávání rychle stárnou a tomu, kdo nic nečeká, je líp se vyhnout zdaleka. Tady jsou činky, které se pan Kainek udržoval v kondici, tady jsou ty přípravky různý, zřejmě asi něco chtěl něco udělat, že jo. On je znalec, dobrý znalec psychologie těch lidí. On ví svým způsobem, že nikoho ani náhodou nenapadne, že když s nima bude laškovat a dělat srandu, že je to prostě on. On klidně může prohlásit, jo, za toho se, tolikrát se už lidi spletli, ježišmarja, víte, co s tím mám já za problémy, každou chvíli mě někdo tohle, to jde fakt. Rozumíte, s úsměvem nartek tomu člověku klidně vyvrátí to, co si myslí, a tím, že jste nápadnej, jste vlastně nenápadnej. On byl velice vyrovnaný, on naopak mě uklidňoval, že nikoho nenapadne, že to on měl trošku změněnou podobu, měl dioptrický brýle, měl obarvený vlasy. Ale já jsem byla velice, velice vystresovaná, takže bylo to dvakrát, co jsme byt opustili, kde jsme byli spolu, pak jsme byli ještě spolu jednou nakupovat, když mi požádal, že si potřebuje koupit nějaké oblečení. To je tvrzení proti tvrzení, ale nemůžu vyloučit, že pan Kainek byl i mimo ten byt. A zase na druhou stranu si myslím, že mediálně byl ten případ tak zmedializovan, včetně jeho podobizen, jeho různých fotografií, a neměli jsme vlastně relevantní informaci o tom, že by se někde objevil. Pan Kainek měl nějaký peníze, já jsem ho neživila, já si to nemůžu ani dovolit, já jsem byl na životním minimum. Z protokolu o hledání místa činu je zřejmé, že pan Kainek měl zhruba 10 000 korun, jsou tady zajištěné bankovky, čísla bankovek, hodnotil tisíce a tisíc korun, pak nějaké drobné mince a tak dále, a rozhodně tyto peníze mu nedala paní Černá. To jako by mě to sebrala, protože platila nájem a různé věci, takže tyto peníze si pan Kainek do toho bytu přinesl. Veškeré jídlo samozřejmě si kupoval a hradil sám, takže všechno, co se týče financí a jeho osob, to si všechno kupoval ze svých prostředků. Tehdy noviny psali, že Kainek je nevinný, že všechno svědčilo tomu, že paní Černá nedělá nic protizákonného. Na druhé straně mi běhá mráz po zádech, pokud naše veřejnost chce diskutovat o tom, že na Mírově jsou sami nevinní, tak pak nemá cenu, aby naši soudcové vůbec soudili, protože pak oni mají problémy obhájit zcela jednoznačné rozsudky. A tady by mohla být velmi ohrožena důvěra naší společnosti v soudy, a pak budeme-li diskutovat o neoddiskutovatelných případech, jakým tyto vraždy jsou. V tu chvíli jsem přesvědčen o tom, že se nám nepodaří odsoudit nikoho za méně závažné trestné činy. Pan Kainek slíbil, že byt opustí, a když jsem se ho zeptala, kam teda, že ho půjde, nebo jestli už má zařízený něco náhradního, říkal, že vůbec není to tak jednoduchý zařídit, že nejsou finanční prostředky, že ho lidi zklamali, ale že mi to slíbil, že skutečně mi vystavovat nebezpečí nechce, takže byt opustí a že půjde prostě někam se schovat na půdu nebo k někomu jinému. Bylo to hodně dlouho, co tam byl, no. Že si toho nikdo nepovšiml.
Víte se, policie dlouho předtím, než provedla zatýkání pana Kahínka, monitorovala ten byt a viděla dobře, že tam pan Kahínek je. Jiřího Kahínka zatkli policisté z útvaru rychlého nasazení v pátek večer v bytě na pražském sídlišti Velká ohrada. Kahínka zadrželi 40 dní po útěku. Případem se od dnešního odpoledne zabývá pražský úřad vyšetřování. Mohu vám říct, že byl zákrok tak proveden profesionálně, že byl velice překvapen. Myslím, že byl dezorientován a teď je ta situace plně pod kontrolou policie. Jsem se vracela unavená z cesty z Mírova, kde jsem byla za manželem. Těšila jsem se na to, jak si odpočinu, a místo toho mě tady čekala zásahová jednotka policejní. Čekali na mě před sídlištěm a dovezli mě k bytu a já jsem byla opravdu v šoku, co se stalo. Oni to určitě jako monitorovali, určitě jim tady všichni jako řekli, že jste se tady jako spolu dost jako přátelili, jo, že jsme se spolu rozpovídali. Takovýto zásah jsem neočekávala, že se stane. Totálně zdemolovaný byt, bylo to hrozný a nevěděla jsem, co se stalo, nevěděla jsem ani, k jakému zásahu došlo, jestli pan Kahínek je živej nebo není živej, byla tady spousta krve, že samý střepy. Pokud jde o ten zákrok jako takový, tak ten byl precizně připravován a osobně vlastně u pana policejního prezidenta České republiky s tím, že tam to bylo dopodrobna rozpracováno z hlediska taktiky provedení toho zásahu. Navíc tam byl jasný příkaz nezabít, neusmrtit, byť se tušilo, že on ozbrojen bude. Tady je plánek zadržení pana Jiřího Kahínka, je to byt paní Černé vlastně. Tady odsud se vniknul ten příslušník zásahu jednotky, který mu řezala paní Chodomská. Rozbil teda vchodový dveře, rozbil výplň. Tady další zásahová jednotka vnikala do vchodu, kdy rozbili vchodové dveře. Nejdřív tam ovšem naházeli výbušky granáty, které poškodili podlahu, zapálili nábytek. Kahínek se nacházel v dětském pokoji. Podle mého názoru měl dostatek času a dostatek prostředků k tomu, aby se mohl střelbou účinně bránit. To znamená, že jsem přesvědčen, že pan Kahínek se vlastně dobrovolně těmto zásahové jednotce vzdal. Když posíráte někomu urnu, je vždycky určité nebezpečí, že tam dojde k určité škodě, je tam nebezpečí, že dojde k ublížení na zdraví. Takže vždycky je to zvažování. Ten zákrok byl vynikající a pokud tam jde o to, že mohl být usmrcen policista, kterému někdo přeřezával lano, tak to jenom poukazuje na nebezpečnost práce policistů, zejména těch zásahových jednotek a zejména toho elitního útvaru rychlého nasazení. Mně se ten zásah zdá neadekvátní, zvláště po té, co policie prohlásila, že teda měla přehled o činnosti pana Kahínka v bytě, ale nemusela demolovat byt, oboje vchody do věze, nemusela demolovat hračky jejího syna, nábytek, demolovat podlahu. A policie mohla ten zákrok provést přímo teda na ulici nebo v parku, kam chodil pan Kahínek běhat. Náměstek ředitele kriminálního úřadu Ladislav Kadeřábek odmítá, že by zatajil informace o útěku Jiřího Kahínka. Připustil, že se od jeho spoluvězně Martina Vlasáka dozvěděl, kde se Kahínek skrývá. Doživotně odsouzený vězeň Martin Vlasák chtěl v předloňském roce uprchnout společně s Jiřím Kahínkem z Mírovské pevnosti. Nakonec si to ale rozmyslel a už po 5 dnech od Kahínkova útěku měl údajně Ladislavu Kadeřábkovi prozradit, kde se vězeň ukrývá. Víte, já poté, co Martin Vlasák začal aktivně působit v té věci ohledně útěku odsouzeného Jiřího Kahínka, tak jsem předpokládal, že to je důvod k tomu, aby on se zviditelnil, a čekal jsem hned, že hned v zápětí řekne, že on je stejně nevinně odsouzený a poukáže na svou trestní věc. Ta časová prodleva tam byla, protože nebyla stále úplná jistota, kde ten Kahínek je. A není pravda, že jsem zamlčoval tyto informace, protože v pondělí, když jsem za Vlasákem na jeho výzvu za ním byl, přestože už celý týden byl vyslýchán, mohl hovořit o tom, mohl to říct hned druhý den, tak po 8 dnech, a v podstatě dneska je jasný, že to řekl úmyslně až po 8 dnech, protože tam byl ten týden toho prostoru, kdy Kahínek buď se měl dostat úplně někam jinam do dalšího úkrytu, o kterým Vlasák hovořil, že měl připravený, takže tam žádná prodleva nebyla v tom, že bych zamlčoval tyhle informace. Pak už jsem byla docela ráda, že ho zatkli, protože jsem nevěděla, jak dlouho to taky vydržím. Musela jsem chodit mezi tím do práce, že jo. Dělala jsem ve školce, tak aby na mě nikdo nic nepoznal, jaký prožívám stres. Myslím si, že ti rodiče měli především málo informací a že se rozhodovali unáhleně tím, že vyhrožovali paní ředitelce, že nechtějí, aby jejich dítě učila
paní Černá? To je nespravedlnost do očí bijících, protože nejen, že má zničený byt, když si musela požít obě dvě vize, je z toho bytu ještě vyhazována, i když teda vlastně za nic nemůže, dále musela odjít z práce. Já si myslím, že to na takovou paní je velice hodně. Já jsem se v podstatě z novin dozvěděla, že Dan přestal docházet do té mateřské školy. Volala jsem paní ředitelce, protože jsem věděla, že v té mateřské škole ta maminka pracuje. A říkala jsem, že by bylo dobře, kdyby se paní Černá na ní obrátila, jelikož je u ní zaměstnaná, tak aby jí vyřídila, že může paní Černá vždycky počítat s tím, že Daneček bude stále dítětem, o které my se chceme starat. Kdybych si představila sebe na jejím místě, tak v první řadě by se asi ozval strach o dítě. Nejdůležitější by pro mě bylo zajistit bezpečnost pro Daníka. Takže ty ostatní motivy asi by zůstaly aspoň pro tu první chvíli stranou. Že myslím, že ten strach o dítě by převážil. A řekla bych, že skoro každá matka by se v takové situaci zachovala stejně. Já bych ještě něco chtěl říct jako k jednom tématu, jak k tomu bytu. My jsme tehdy při domovní prohlídce, myslím, že to bylo, našli degré bytu a všimli jsme si, že datumově neodpovídá podepsaný, myslím, že dokonce primátorem ten degré byl. A vlastně v době vystavení toho degretu už tento primátor ve funkci nebyl. Tudíž bylo zcela evidentní, že se jedná o padělek. Tady chci ještě ukázat smlouvu o nájmu bytu, kterou uzavřel pan Ludvík Černý s magistrátem, kterou podepsal náměstek primátora, nechci jmenovat. Tady je originál razítko, originál podpis a o této smlouvě prohlásil soud, že je falešná a že to razítko je falešné, i ten podpis je falešný, ačkoliv si k tomu nevyžádal žádnou expertizu. Pan Černý nám to řekl, že prostě dal dost značný úplatek nějakému úředníkovi, aby tento byt získal. Bylo tam finanční odstupný, ale zařizoval jsem to přes známý, který mi vlastně reality. Jo. Ty mě vlastně kontaktovali s úředníkem z magistrátu hlavního města Prahy. Obecně lze říci, že problém korupce je velmi problematicky dokazatelný. Můžeme se spíše bavit o tom, zdali jsou vytvořeny podmínky pro korupci. A například v Praze, v oblasti bytové politiky, tak jak jednotlivé případy zjišťujeme a popisujeme, tak dávají příklady, že skutečně toto korupční prostředí vytvořené je. Vše okolo bytu zařizoval manžel, chtěl mi udělat radost, věděl, že kdyby nebylo něco v nepořádku, že bych se v životě do bytu nenastěhovala, kdyby nebyla nájemní smlouva, kdyby jsme neměli evidenční list, kdyby všecko nebylo v pořádku kolem bytu, tak já bych se v životě do bytu prostě nenastěhovala. Takže já neměla důvody podezírat mého manžela, že s tímto bytem je něco v nepořádku. A nebylo toho málo, co jí potkalo. To byla jedna rána za druhou. Byla šťastná, když se jí dítě narodilo. A za chvíli do toho přišel Luděk. Potom byt, problémy s bytem, problémy s Kájinkem. Nejvíc jsem byla šokována z toho, že ten byt mi sebrali, že jsem ten soudní proces prohrála. A že prostě mi ten byt sebrali i tím způsobem, že prostě bez náhrady, to znamená jít bydlet na ulici. Do této evidence nemohla být zařazena s ohledem na rozsudek, který platí, který je v právní moci a je to 6-stránkový rozsudek, kde jsou uvedeny všechny důvody, z čehož vyplývá, že na Praze 13 bydlí absolutně protiprávně. Z tohoto důvodu nebylo možné ji zařadit na její žádost o pronájem dalšího obecního bytu. Já jsem skutečně byla v dobré víře, že všechno je v pořádku, takže aspoň kdyby mi dali nějaký náhradní bydlení, aspoň nějakou jednu místnost už kvůli mému synovi, protože když už chtějí trestat mě, tak ať mě trestají, ale ne mého syna. K tomu nelidskému přístupu, prosím vás, zvažovali soudy obou stupňů, přihlíželi k tomu, brali v potaz
to děcko i vyjádření Fondu ohrožených dětí, lékaře a tak dále. A soud rozhodl tak, jak rozhodl, to znamená absolutně bez náhrady ten byt protiprávně získaný vyklidit. Příčinou je to, že stát prostřednictvím obecného soudu na Praze 5 a městského soudu tvrdí, že smlouva o nájmu bytu byla falešná a že si pořídil Černý, že to razítko je falešné a podpis je falešný. Nicméně na žádost Černého ani paní Černé grafickou expertizu neprovedl. To znamená, to je fabulace a uvádí tam v rozsudku, že pan Černý se svými kontakty si jistě toto všechno opatřil. Ale žádný důkaz tam není. To znamená, podle mého názoru, ta smlouva je platná a trvá. No já neříkám, že by měli vyhled na ulici. Samozřejmě někde bydlet musí, být jako svobodný mace. Jim můžou dát nějaký přístřešek, nějaký byt daleko menší. To je spíš jde o nějaký takový princip spravedlnosti, kdy teda existuje zcela evidentně, že teda byt byl získán nelegálně. Pan Černá má smůlu v tom, že teda bude muset podstoupit nějaký rozhodnutí, věřím tomu, že spravedlivý rozhodnutí soudu, a tento byt stejně časem opustit. Chudák manželka vlastně za to je trestán vlastně, že já jsem vlastně ten orlický vrak, který ho ze mě vlastně udělal, jo? Takže oni k ní také přistupují. Na tomto příběhu paní Černé je třeba nesmírně pozitivní, v jak těžkých podmínkách ona dokázala vybalancovávat ty problémy pro toho Danečka. Tam to je přístup, který musím říct, je naprosto obdivuhodný. A toho by se třeba ti novináři měli taky všimnout. Většina lidí, když přijdou životní zkoušky, přijdou taková velká trápení, tak lomí rukama a říkají, pane Bože, za co mě trestáš? Vždyť já jsem nic tak hrozného neudělal. Pana Kajínka zatkli 8. prosince a naopak mě to velice stresovalo, protože jsem věděla, že ty Vánoce jsou za dveřmi a já mám syna, který vůbec neví, co se děje, který se na Vánoce těšil, takže kvůli synovi jsem musela prostě se vzchopit a nakoupit ještě pár dárků, abych mu aspoň připravila příjemné Vánoce. Když je člověk jako odloučený od rodiny, tak jako to pro ně nejsou žádný Vánoce. To jsou prostě jenom takový, vlastně tady v tom vězení je to takový symbol prostě, jo. Tady nejsou žádný oslavy, jako žádný stromečky, žádný dárečky, jo. Budu se jako každý Vánoce se budu modlit za to, aby byly opravdu ty poslední, který trávím v tomhle prostředí, abych ty příští už mohl jít jako se svojí ženou, synem, jako se svojí rodinou, prostě, aby už bylo líp. Jako, jo. Ty vánoční svátky, že jo, mám ráda, ale neustále myslíte na to, co se všecko stalo a nevím, no, co k tomu říct víc. Neber mi sen, vrať mi zpátky ten pocit, že nejsem osamělá, v tobě se ztrácím celá. Všem snům věřit chceš, když stoupíš na poslední most přes minulost. Já jsem vlastně byla rukojmí pana Kajínka. Jsem si to nastudoval, protože jsem hájil paní Černou u soudu. Stockholmský syndrom znamená vlastně reakci na pachatele trestného činu, který vlastně drží oběť jako rukojmí. A ten rukojmí se vlastně stotožňuje s tím pachatelem, protože nemá jinou šanci, aby přežil. Tento syndrom vlastně vznikl v 70. letech, kdy vlastně dva pachatele přepadli banku ozbrojení a donutili personál banky, aby s ním spolupracoval a ten personál banky nakonec označoval policii jako nepřátele.
reakce paní Černé je skutečně velmi zajímavá a netroufnu si říct, jestli je skutečně dobře vysvětlitelná tím výrazem stockholmský syndrom, protože u toho stockholmského syndromu zaprvé platí, že to není oficiální diagnostická kategorie, de facto je to zase termín, který vznikl díky novinářům, ale v každém případě ten stockholmský syndrom označil jev, pro který platí, že rukojmí, které je bezprostředně ohroženo na životě, čili musí v tom kontaktu pachatel rukojmí být neustále přítomna, věrohodná, pevná hrozba na životě, takže namířené zbraně, spoutání ostnatým drátem a tak dále a tak dále. Nikdo nebyl souzen a trestán za stockholmský syndrom. Znovu opakuji, co prezident Jim Carter udělal v 70. letech milost ženě, která byla odsouzena trestu smrti. A tato žena měla stockholmský syndrom a prezident vlastně pochopil, že se jedná tady o závislost na pachatelích a závislost na zločincích. Za trestný čin nadržování soud Marii Černé udělil trest 3měsíčního vězení s podmíněným odkladem na 1 rok. Jiří Kajínek u tohoto soudu vypovídal jako svědek. Nebudu se vyjadřovat, před soudem vám neřeknu vůbec nic. Jste v kontaktu teď? Promiňte, prosím vás. Byl jsem stále ozbrojen, Marie Černá mohla mít pocit, že ji ohrožuji. Nemohla ale nic dělat, nemohla odmítnout, situaci jsem řídil já. Vyhrožovat jsem jí ale nijak nemusel, obstarala to za mě média, když ze mě udělala nebezpečného člověka. O mém útěku předem nevěděla. Teď u soudu svědčil vlastně pan Kajínek, který tvrdil, že já jsem prostě neměla jinou volbu. On prostě navodil takovou situaci, že já jsem prostě ani neměla jinou volbu ho jít udat. On to i před soudem prostě tak řekl. Já samozřejmě rozumím tomu soudu, proč to udělal, protože takovéto jednání občanů nelze tolerovat z hlediska soudu, ale zase na druhé straně, když vezmeme v úvahu její rodinnou situaci, v osobní situaci, myslím si, že ten soud mohl k tomu přihlédnout. Samozřejmě je to jeho rozhodování a do toho nelze vstupovat, obzvlášť ze strany kanceláře prezidenta republiky. Ale možná by bylo dobré v takovýchto případech vzít v úvahu tu osobní krizovou situaci. A já si myslím, že to odsouzení je podle toho, co já vím o stockholmském syndromu, skutečně správné. Já se domnívám, že soud mohl sice vynést odsuzující rozsudek, ale mohl opustit od potrestání. A já jsem žádal teda zproštění plném rozsahu. Paní Černá je velice statečná žena, nicméně říkám znovu, chránila své dítě, chránila sama sebe, a podle mě názoru neměla žádnou možnost. Nečekejte, že její jednání bylo nějakým způsobem jako motivováno. To, kdyby se u ní ukryl žebrák, prostě, který ho by někdo honil, tak by to udělala úplně stejně. Ahoj Marie, srdečně tě zdravím a děkuji ti za dopis. Píšeš, že jsi začala víc dbát na své zdraví, to je jenom dobře. Na to nemohu snad nic jiného říci. Teď si můžeme s Mílou vypomáhat s léky. Musím se usmívat, když píšeš, že se vyjadřovala do tvého dokumentu i Luďkova maminka a jeho bratr Honza. To asi hovořili o tom, jak se na něho úplně vykašlali, že? O tom, jak jsou spolehliví a pravdomluvní. Důležité je, že si myslíš, že ti to pomůže. Já ti to přeji více než ti, kteří ti to určitě říkají. Četl jsem, že Janeček poslal žalobu na Českou republiku do Strasburgu. To se mi opravdu líbí, jeho zdůvodnění je výborné. Pojďte se, já jsem použil při obhaje paní Černé pravdu. Nic se nezamlčel, uvedl jsem všechna fakta, který jsem věděl. Paní Černá nelhala a pan Kajínek taky nelhal. Paní Černá podala prostřednictvím svého obhájce žádost o milost. Tato žádost je v šetření a pro prezidenta republiky je to součástí takzvané vyhrazené agendy, což znamená, že prezident republiky se touto věcí v každém případě bude muset zabývat. Nebude to moci rozhodnout ministr spravedlnosti ve své kompetenci, a to proto, že paní Černá se sama stará o dítě. Protože jsem nevěděla, jakým způsobem policie vyrovnává škody, které způsobí, dejme tomu, při tom zákroku, tak jsem se na to informovala. A o tom, co jsem se dozvěděla, jsem paní Černou informovala také. Já se domnívám, že tady nejsou rozdíly,
jestli jednomu se to zaplatí a druhému ne. Ale nedomnívám se, že by paní Černá nedostala peníze jenom proto, že je paní Černá. Víte, já si vzpomínám, když jsme za ní byli a potřebovali jsme odejít z bytu, abychom ji odvezli na výslech, respektive na, ne na výslech, ale na podání vysvětlení. A tam chodili sousedí upozorňovat, že před domem stojí redaktoři z určité televize a bylo to velice nepříjemné. Ona byla zoufalá, nevěděla, co má dělat a my jsme v podstatě ani ten byt nemohli opustit, což je nepříjemný. A já si myslím, kdo to sám zažil, ať je to paní Černá nebo kdokoliv z nás, tak je to hrozně nepříjemný. Byla na mě mediální štvanice ze všech stran, mě novináři naháněli, telefonovali neustále, za dveřma seděli s kamerou a čekali, kdy se vrátím domů a nahrávali soukromý rozhovor. Bylo to strašný v období, neměla jsem zkušenosti s médiama, nevěděla jsem vůbec, jak se zachovat. Jo, chodila jsem domů pozdě večer, jakmile se v bytě rozsvítilo, už věděli, že jsem doma, už mě opět telefonovali. No, jsem ráda, že to mám za sebou. Já si myslím, že tu statečnost má, jinak by se asi už položila. Že jo, prostě myslím si, že toho je na ní hrozně moc, to jako určitě to každej cítí, ale zase na druhou stranu prostě je to v ní, ona prostě si musí uvědomit, jak se z toho dostat, nebo prostě, aby si toho tolik nebrala. Jako, myslím si, že teďka už jako se z toho dostává, ale jako my se jí v tom snažíme pomoct s tím. Ale zase ona musí chápat nás, že jo, jak my se na to koukáme jako rodina, prostě v tom to je, no. Stoupá a klesá tvoje hůl, tak spolehlivě jako rtuť, na teploměru našich dní. Ráno svět zuby vycení, vycení. A mně se mnohé nezdaří, ale tvé prsty po tváři mi zvolna přejdou každý zvlášť. Dítě taky musí přijít a musí ti to matce říct. No, matka určitě, všechny matky určitě to by i podržejí ty děti. Lepší ženu jako Bůh nemohl nadělit, jako jo. Co když mě zapřou přátelé a budu s sejchem na čele podroben strašné žalobě, zkážeš mi, stojím při tobě. Jediná vždycky budu sám, i když ti celý svět dám, a věřím ti všecko, vrátce snad. Já tě nikdy neopustím prostě, jo. Ona prostě věří v to, že se prokáže ta moje nevina. I kdyby to trvalo prostě léta, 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 tak prostě ona za mnou bude stát, bude za mnou jezdit, prostě bude mě podporovat, udělá prostě všechno, co je v jejich silách. Já jsem samozřejmě věděla, že můj manžel
Už si odseděl 2 roky za komunistů, za nějaké překupnictví. To však můj vztah k němu nijak neovlivnilo, avšak jsem mu zdůraznila, že kdyby se do čehokoliv ještě kdykoliv zapletl, že já jsem první, která ho opustí. No a vidíte, nakonec je odsouzen za nejhorší zločin, který vůbec je, za vraždy, a já při manželovi zůstanu, nerozvedu se a já nedokážu vůbec říct, proč jsem s ním nakonec takhle, jo, zůstala a nakonec dělám úplně něco jiného, zachovám se úplně jinak, než to, co jsem mu vždycky říkala. Aniž by paní Černá třeba byla typicky křesťanský věřící žena, ne? Aniž by měla s Ludvíkem svátostné manželství, tak vlastně ona koná to, co by měla konat každá křesťanská žena, ne? Tak pro mě je to mimořádně zvláštní se s ní setkávat a přemýšlet o tom a zkoumat, jak tato žena vlastně to všecko koná, ne? Tak dobře, jak má, ne? Taky měl největší obavy manžel z toho, že když ho zatkli, jestli skutečně ho opustím, jestli mu napíšu dopis, protože věděl manžel, že prostě jsem nepřítelem psaní dopisu. Nakonec mu píšu pravidelně každý týden. Už se to stalo součástí taky našeho života, že si píšeme pravidelně. A nakonec se člověk zachová úplně jinak, než to, co hlásá. Proto si myslím, že člověk by v životě neměl říkat nikdy neříkej nikdy, protože nakonec přijde nějaká životní situace a vy se zachováte úplně jinak, než jste předtím prostě říkal. Tou trestní spravedlností může být postižen každý z nás. Naše děti, naše rodiny, naše přátelé. A pak se nám může stát, že úplně změníme svůj pohled a začneme o těch věcech uvažovat hlouběji. Tak já bych byla ráda, kdybychom začali dřív, než se nás to dotkne osobně. Mám takový životní cíle, prostě potřebuji nejdřív si vyřešit rodinný život, rodinný problém, uspořádat si to v životě a potom bych chtěla taky docílit si takového cíle, založit si nějakou nadaci a pomáhat prostě lidem, jejich manželé nebo manželky, a jsou tady rodiny, děti, jejich manželé se dostali do věznice. Tahle ta žena, myslím, že by mohla jako dobrý skutek udělat nebo něco takového. Berte to, že tyto lidi jsou víceméně takový samaritánského charakteru. Tato myšlenka by byla vnuknutá v období, když prostě se to všecko přihodilo, zejména v období teda, kdy se to přihodilo s panem Kajínkem a mě sem telefonovali do bytu ženy, nebo jsem dostala i dopis od žen, že se jim stalo něco podobného jako mě, že jim do bytu přišlo komando, dělali jim domovní prohlídku, žena má doma 2 děti a ona vůbec neví, na koho se obrátit, kdo jí má pomoc, a že by ode mě chtěla jenom radu, kde beru tu všichni sílu, kde, jak to všecko zvládám, že já jsem daleko v horší situaci, než jsou třeba oni. A to vám dává takový pocit vnitřního uspokojení, že to, co děláte, jakou cestou jdete, že to nějaký ten smysl má. To víte, xkrát jsem si kladla ve svém životě otázku, jestli tato volba, tato těžká volba, kterou jsem si zvolila, tato cesta, kterou jdu, jestli je smysluplná, jestli je správná. Je jasné, že pro policii a vnitro budu vždy vrahem, ať se stane cokoliv. Třetí ministr připouští, že je to jinak, i když tvrdí, že je přesvědčen o mé vině. Nic dalšího se zatím neděje. Čekám na rozhodnutí ústavního soudu. Nebudu se opakovat. Bez toho rozhodnutí se moje záležitost nemůže pohnout dále. Přeji ti jenom to nejlepší. Měj se moc hezky. Jiří. Takže si myslím, že skutečně nikdo nemá právo posuzovat toho druhého, protože nebyl v jeho situaci, neví, jak by se zachoval. A
Neměl by nikdo odsuzovat a nikdo soudit. Říkám, jednoduchý je odsoudit, ale pochopit už je složitější. Neber mi sem, víš, můj sen o probdělých nocích. Neber mi sem a vrať mi zpátky ten pocit, že nejsem osamělá. V tobě se ztrácím celá. Pak už jen snům věřit chceš, když stoupíš na poslední most přes minulost. Zbyl mi jen sen, víš, můj sen o probdělých nocích. Zbyl mi jen sen, ve snu zažít ten pocit, že nejsem osamělá.